Urval jsem to! Urval jsem to, kurva! Co to bude? Kurva. Děleno 100. Hu? 53 tisíc dělen... Hej, ono to vlastně nefunguje, je to děleno. Tohle je, já jsem jeblý. V pořádku. Naschle. Kaskád. Mrtko jedna. Hele, myslíte, že bych si mohl vzít tu cigaretu a dokoupit ji ještě? Já jsem si to na dokouření na Jedešsku. Tak já tam když tak přidám ještě. Když se tam vejde. Píchaná díra. Co tvoje rostoucí kníra? Na malý penis se umírá. Ale cecky to jsou špína. A kdo ti tíže, loko má hovna ráda. Když toto sežere 4 Big Macy z rána. A svůj pupek si dělá sama. Ale pak je z ryci roztrhána. Však se to úplně vohlo. Co ty se na mé čelouko na mé rozlomila teď? Nikoho napadlo cvičit. Ukaž moje gains. Ty jsi ukázal kurvu. Ne, však mám to. S banánkem. Dívej. Spádnal. Proč to mám furt? Co jsi udělala? Bolej tě ruce. Představ si, že honí špéra. Teď máme 5000 lidí teď. Můžu kartou platit. No tady to máte. Můžu hned kartou. Ale tady máte platný jízdní doklad. Hned mi to tam nasolte, já mám píči tisícovku. Já se posílám normálně, že jo. Já to předložte, dělte svůj doklad. Já to hned zaplatím a nechci se bavit vůbec. Tak můžete, pane. Děkuji. Dobrý.
kokote. Kokote. Slyšel jsi to? Co jsi udělala? Že ona praskla celá. Dobrý den. Dobrý den. Co tady máme dobrého? Nějaký youtubeři. Jsme streameři. Aha, chcete vyzkoušet parfémky? Zajímaj tě, Louko. Já moc nej, já smrdím jak dobytek, ale moje žena by mohla vyzkoušet. Aha, dobře, a to máte rádi za půdě, prosujte vy. 20 minutes later. Můžu vám teda ty taštičku, ať to máte krásně zabalené, Já si teď vyzkouším, jestli umím běhat rychle. To co bylo za pintu? To snad ne. Takže nás ojebali o parfém a ještě nás to... Přátelé, tenhle ten pán tvrdí, že slušnost je na prvním místě a přitom kecá. A co jsem řekl? Ale lže a jsem... je podvádí, protože jsem... se domluvil, že to vyhandá do kapsy. Ček jsem vyšel ze dveří a... Tady máte jo, to pádia. A takhle, stranou, počkejte, a takhle končí palády, jo. Já myslel tam v těch dveřích. To snad ne. To je jak v metru. Ale já mám víc peněz jak vy, co si o tom myslíte? Ah! Hej, flexení s penězma je špatný, ale tady na ty mrtky to musíš, nebo to se nedá. A jo, kapáči, je tady zakázaný. My už poletíme. No, tak to vypni. Ale nejdřív dáme 20 korun. Buď to platím, nebo jdu pryč. Vypnout. Buď to platím a... Vypnout. Takže jdu pryč. Já vám dám peníze. Tam si s tím dojdeš. Já tam nechci. Tam si s tím dojdeš. Ale já potřebuji to natočit, já kameru. Tak ona si... Vypnou! Ona si to vezme. Jdi vám. Vypnou. Ale my jdem ven. Jsem venku teď mimo, to se může natáčet. Můj. Nemáme vajíčka, omlouvám se, já bych jich tady naházela na Kubu klidně 10, ale nejsou vajíčka. Ty budeš tak závislej na Jirkosovi, že půjdeš k němu na stream a sežereš ty jeho blafy s... co vaří. Kokote! Ha ha ha.